Dar mai șanse în vot. Ich habe auch von da drüben gehört. Das muss von ganz neuen Geräusche kommen von überall. Češi? Jo. Co tam ještě, jo? No, pár hudí. No, my taky. Jaký tam nevíš? Ale já mám takový nápad, co jim tam blízt to vlastně s tou spojovačkou tady Prahou? Dobré, já se tam nevíš. Tak to ubráníme. Když se všichni důvod, se nevíš, na to všichni důvod se děje. Jo.
šanci tady těm prostředkem jít sem. A to jo? Hele, Češi, vy jste kde přesně? Češi? Jo. Vy jste kde přesně? Jo. Aha. Hele, tady jste spojovočky, oni si moc nehybají. Hele, vy jistíte ty schody? Jo. A kdo je tady otevírá? Kdo tady otevírá ty dveře? Vítr? Dobře. Dobře, super. Co? Schody, jo? Ale pro nás taky. Ale my musíme hlídat tady tu spojovačku, protože oni se asi připravujou.